o něm jako o vylehčeném vzhledem k použití elektronových rávků. V roce 1952 s ním závodil Peter Whithead v Montclairi, Monze, Rouenu ve velké ceně Británie. V Silverstone tam jel právě který jezdí s vozem se startovým číslem 21. A už jsou tady opět samé nuly na displeji a kontrola se to znamená konec kvalifikace neboli kvality vozů. Který je jeden z velkých máme tady také ale nejrychlejší vozem byl tady Maserati před hodnotu 2.33 Uvidíme, co stihnou dneska za těch 25 minut. Celou tu poslední zatáčku a dívejte se na tu Maseratku, jak se sklouzla na udělají chybu. To je ten opět rudý vůz za volantem je Klaus na číslo. Že byla tahle natáčka pojmenována Verifiero Fanfegens Natal, to jsou první tři na čtvrtý.